Centrum Zlína ve 14 hodin ohromilo a ochromilo přepadení banky. 18-letý mladík vzal náhodně vybranou klientku jako rukojmí, křičel, že má v batohu výbušninu a vymohl si blíže neurčenou sumu peněz. Radovat se z ní už nestihl. Policistům se podařilo pachatele dopadnout ještě přímo v bance, ve chvíli, kdy se jí pokoušel opustit. Policisté, kteří jeli z pohotovostního eskortního oddílu zrovna z výcviku, tak byli nedaleko a když dostali tuto informaci, tak okamžitě jeli na místo. Viděli, jak lidé vybíhají z komerční banky. Na pachatele se vrhli společně s městskými strážníky. Zalehli ho a znehybnili, aby údajnou trhavinu nemohl odpálit. Celá akce mohla trvat pár vteřin. Zákrok byl rychlý, takže to šlo lehce. O klientku, kterou on držel jako rukojmí, se postarala naše psycholožka. Můžeme se ptát na to, co bylo, nebylo? Ne, nezlobte se. Určitě o to je tiskový mluvčí, ne. Nepodáme informace. Banka i její bezprostřední okolí zůstaly další 2,5 hodiny neprodyšně uzavřené. Batoh s údajnou bombou uvnitř evakuované budovy musel opatrně převzít a odvést přivolaný pyrotechnik. Použil k tomu dálkově ovládaného robota a speciální kontejner na převážení výbušnin. Policie zatím neupřesnila, zda byl obsah zavazadla skutečně nebezpečný. Mladému lupiči za jeho děsivý výstup hrozí až 10leté vězení.